bylo nebylo. Za devatero horami a devatero řekami byla jedna malá vesnička. No dobře, byla to obec. V té vesničce byl byteček a v bytečku byl kvíteček. Toto zní jako hezká pohádka, že? Ale pozor, to není pohádka. Toto jsou reality. Vítejte v obci Loučná nad Desnou, kde vám právě v tomto cihlovém domě nabízíme byt ke koupi. Loučná nad Desnou je skutečné srdce Jeseníku. Je téměř ze všech stran obemknutá hradbou hor. Vystihuje ji panenská příroda, hluboké lesy a louky, krajina hustě protkaná nesčetnými stříbřitými potůčky. A pohádkový dojem ještě umocňuje renesanční zámek zasazený v udržovaném parku. Pokud hledáte bydlení jako z pohádky nebo pohádkovou investici, tato nemovitost je přesně pro vás. Byt, ve kterém se nacházíme, je v osobním vlastnictví a právě prošel nákladnou rekonstrukcí. Dispozičně se jedná o 2+1 a má velkorysou plochu. Podlahová plocha totiž činí 70 metrů čtverečních. V Loučné a jejím okolí rozhodně nemusíte slevovat ze svých nároků. Loučná a blízké Červenohorské sedlo nabízejí celou řadu turistických a cyklistických tras a odhalují tak krásy zachovalé divoké přírody. Wellness nebo turistiku si tu můžete užívat celoročně. A v zimním období si tu báječně zaryžujete. V blízkém okolí také oceníte zábavu pro malé i velké. Vše doplňuje báječná gastronomie, skvělá občanská vybavenost a prostě vše, co k rekreaci nebo žití v obci Loučná potřebujete. Jsou lokality, které se nedostanou do nabídky každý den. Pokud i vy toužíte potom splnit si váš sen a žít život jako v pohádce, tak se nám neváhejte ozvat. Domluvte si s námi termín vaší prohlídky, bo by byla škoda, kdyby vám tato jedinečná nemovitost unikla. Bo s námi koupíte bezpečně a odborně.